na to, že by tam někdo mohl být, prověříte to tím způsobem. Ano, ano. Městská policie! Dobře, rozumím. Je tam někdo? Intoxikace kouřem, zavolej záchranku, nemáme čas volat. Je to vlevo, jo? Hele, hořelo to vlevo, jo? Už jsme volali, hořelo to vlevo, nastříkali jsme tam hasičák. Nevím, jestli tam ještě někdo je. Jedničko, asi jsi jsou na místě a je tady jeden člověk, oživuji ho, ano. A píchni, jinde je saturák. Dobře, nerozumí. Kluci, střídejte se, jo. Řekni si, Peťo. Tak pojď. 5, 4, 3, 2, 1. Je to naplnej. Byl někdy vidět? Hele, byl tady, vykopli jsme dveře, vytáhli jsme ho, byl tady hnedka na kraji. Ne. Hej, papi, městská policie, je tady někdo? No, ale tady to... Tady to zahlený není. Je tam někdo ještě? Hej, ven! Jo, no, dám hoří, jo? Ven! Ven! Co? Já dám ven! Čau. Tady od zásahu kluky a to. Slyšíme se, jo? Dobrá práce, kámo. Já teďka uspíme, jo?